Dnes se naučíte sčítat dvouciferná čísla do stovky. Začneme lehčím příkladem. 43 plus 25. K výpočtu máte tři možnosti. Nejdříve začneme s rozkladem. To znamená, že druhého sčítance si rozložíme na desítky a jednotky. Budeme počítat. 43 plus 20 plus 5. Nejdříve sečteme. Přičteme desítky. 63. Připíšeme jednotky a jednotky připočítáme. 68. Druhou možností je, že příklad vypočítáme písemně, čili napíšeme si ho pod sebe. 43 plus 25. Pokud budeme psát příklad pod sebe, musíme dodržovat psaní do sloupečku. Počítáme ze spoda nahoru a budeme přitom říkat a. Takže 5 a 3 rovná se 8. Do sloupečku jednotek zapíšeme osmičku. 2 a 4 rovná se 6. Do sloupečku desítek zapíšeme šestku. Výsledek s rozkladem a výsledek písemně nám vyšel stejně, čili jsme asi počítali dobře. No a ten třetí způsob je, že dovedeš vypočítat tento příklad v hlavě. Nejspíš asi tím způsobem s rozkladem. Tak zkusíme další příklad. Podobný, ale o trochu těžší. 43 plus 27. Tak nejdřív tím prvním způsobem. Rozložíme na desítky a jednotky. 43 plus 20 plus 7. 43 plus 20, 63 plus 7. A tady vidíme, že 3 a 4 a 7 nám dává novou desítku, kterou přidáme k těm 60, takže je to dohromady 70. Druhý způsob písemně. 43 plus 27. Podtrhneme a budeme počítat od spoda nahoru. 7 a 3 rovná se 10, ale 10 je dvojciferné číslo a máme ve sloupečku pouze jednu možnost zapsat jednu cifru. Tak tam napíšeme jenom 0 a tu jedničku připočítáme k dalšímu řádu. 1 a 2 rovná se 3 a 4 rovná se 7. 70, 70, počítali jsme dobře, no a zase ta třetí možnost, vypočítat v hlavě. No a třetí typ příkladu, 43 plus 29, takže s rozkladem, 43 plus 20 plus 9,
43 plus 20 rovná se 63 plus 9. No a tady máme 3 plus 9 rovná se 12, takže nám přibyde 1 desítka a ještě 2 jednotky. 63 plus 9 rovná se 72. Zapíšeme si příklad pod sebe. 43 plus 29. Počítáme ze spoda nahoru. 9 a 3 rovná se 12. Dvojku zapíšeme, jedničku připočteme. 1 a 2 jsou 3 a 4 je 7. 72, 72. Představili jsme si postupně dva základní způsoby. Způsob s rozkladem písemně, no a pamětně pro ty, kteří jsou dobří počtáři. Takže přeji moc hodně úspěchů, no a všechny příklady dobře vypočítané.